Docela obyčejná kuchyň. Uprostřed stál stůl a židle. Stůl a židle. Mesa i silla. Podél zdi skříňky na hrnce a pánvičky. Ollas y sartenes. Nad skříňkami byl dřez a vodovodní kohoutek. Fregadero y un caño de agua potable. A ještě výš byly poličky na talíře. Estantería y polička a talíř y platos. Hrnky. Tazas. A sklenice. Vasos. Vasos. Vedle skříněk byly šuplíky. Skříně, armario i šuplíky cajones. Cajones. A v nich lžíce. Kucharas. A malé lžičky. Kucharitas. No je hezký. Kucharitas. Vidličky. Tenedores. Nože. Tenedores. Jo, cuchillos. Naběračky. Kucharones. Vařečky. Kučara de madera. Jak jsi to říkala, že tam bylo to kuče. A různá kvrdlátka a napichovátka. Batidor y palillos. Co to může být kvrdlátko a napichovátko? Mami, rozděláš mi tady. Dobře. To jste jako